Čereš nějak. Vlák, pokud je úplně volné střední pásmo. Roman Vlák zkusil to sám. Ale pozor, tady je bitka na druhé straně mezi Houtkem a Musilem. Houdek se drží za nos, teče mu krev z nosu. To byl přesný direkt. No, hodně rychlá bitka. Velmi, velmi zkušeného Davida Musila. A Houtkovi tedy opravdu hodně teď krvácí nos. Já jsem sledoval ten Vlachův průnik, takže nevím vlastně souvislosti té rvačky. Zdali Musil si vyžádal Houtka na bitku, jestli to souviselo s nějakým konkrétním momentem, který se odehrál pár vteřin předtím, to také nevím. Musil odjíždí do kabiny. Ty si to snad nechtěli, Davide, Musilem prostě. Musil nahazoval do útočného pásma. On tam Houdek sestřelil u mantinelu Kudrátka, ne, Kovaččíka. Tak opravdu byl to moment, který předcházel té bitce, který se nelíbil Davidu Musilovi. Ono tady v extralize to není jako v NHL, že by se vysílal vzkaz, že by prostě šlo o nějaký boj.